Jaromír Nosek. Já jsem jenom jsem chtěl říct dobrý den, dámy, je to taková milá společnost tady. Já jsem byl 2,5 hodiny na kabince, tak doufám, že ten rozhovor proběhne. Jaromír Nosek, herec, teď se tak jako rozehrál. V poslední době. Teďka? Ne, teď no, to ještě ne. To uvidíme zatím tak jako to rozpinkávání akorát. Ale teď jsi měl několik filmů, nebo půjde do kin několik filmů? No, to jsou takzvané čurdařské filmy. To znamená, že tam hrají herci a i já, jakoby. Jo? Že jakoby na ČSFD ano, ale ve skutečnosti ne. Jsi vyjmenovaný v tom a další? No, jakože třeba, že třeba k tomu plakát a tam jsou třeba hlavních 6 postav a já jsem 7 třeba. Tak 7 je nebo 7, dobře, ale já jsem většinou třeba 12 nebo něco takového vzadu. No. Jakože je to jako v divadle třeba to mohla Kristýnka říct, že... Ano. Monolog? Ahoj. Že se říká, že do 30 vět je to jako čurda a potom už se začíná mít role. Tak já jsem tak teď v poslední dobou se dostávám třeba na 18 vět nebo na něco takového. Ale stoupáš. Stoupám. No. Stoupáš. No ne, teď nedávno bylo v kinech Srdce na dlani, tam hraješ? Mm-hmm, tam jsem měl 21. 21? Chystá se film Když prší slzy? 16. No ale zase to je nějaký film o násilí, kde hraješ chlapy, který se blbě chovají k ženám. Ale pozor, to je ultračurda, protože tam... Tam se jakoby... Víš, že bych natrnulo na chvíli. No, počkej. Ale ta je vlastně veliká role, protože se objevím v optice. Za to nebyl honorář, dostal jsem za to brýle. A vlastně sice 16, ale 16 jako replik, jo. Představ si to tak, že já tam třeba říkám, to co, a to už je třeba 7, jo. A pak říkám mi, pojď už. A to je věta už. Jo, takže tam třeba, když, já nevím, kdyby třeba ti spodnul popcorn, tak už tam mě nevidíš. Takže spíš do těch artových kin. Ale natočil jsem spoustu filmů, jakoby třeba s píseckou školou. Víš, to má třeba míň minut a tím pádem ta moje čurda tam víc vynikne. Třeba 16 vět na 4 minuty, studentské filmy a tam se já rozehraju vždycky. No tak tam jsou titulky dvě minuty na konci, má to 6 minut dohromady a tam já... A ty 4 minuty jsou tvoje plný. Ne, ale tam hrajou herci normálně, ale já taky a v těch 4 minutách tam jsou lidi pozornější, takže tam mě jako už zahlídneš. A děkuju, že se snažil říct lidem, dobře, že jsem herec, no. Mám v ruce trumf. Promiň, počkej, co je? No, co to děje? Počkejte, já myslel, že to byl humor do teďka. Jo, tak nebyl, sorry, to se mohlo. No, dobrý. Honzo, můžeš, to byla pravda. Děkuju. No. Co se stěl, když jsi viděl naposledy něčem hrát? Nic, no teď jsem to poslouchal, nevěřil jsem mi ani slovo. Prosím tě, ne, ale mám jednu hlavní roli, teda ne já, v tvém případě. Ano. Film Daria, ne, tam jsi hrál hlavní roli. Ano, tam jsi, pozor. Tam jsi neslezl z jeviště, to je z jeviště, pan Plátna. Ano, ale tady pozor, pro musíš to brát to zase obráceně, že to zase vidělo 16 lidí. Takže to je právě... Člověče, tobě je stejně těžký se zavděčit jako Báře. Ale já se nepotřebuji zavděčit, já ti jenom vysvětluji, že ty seš hodnej, že se snažíš mi jako říct, že to je dobrý celý a já ti vysvětluji, že není. To je jako takhle jednoduché. No, ale má to hlavní role. No to jo, první, no. Poslední, dobrý, mám to za sebou, pojďme dál. No. No hele, já si myslím, že na člověka, který chtěl být zvěrolékařem, je to dost velký úspěch. Takhle to zase jo. Že jo? To zase, a co ano. Se tam jako... Co se tenkrát... Že jsi se nestal... No tam se zvrtlo v podstatě chemie, fyzika a matika. A... Jo, takhle. Ale zbyla láska k zvířatům, teda klídek, jo. Zbyla láska k zvířatům jako biologie a tohle. To zbylo, ale tam tady ty ošklivý technický předměty jako zapříčenili. Promiň, tak já budu mlčet. No ne, já se ti omlouvám, že se ti směju. Ne, tak jako děláš mi diváka, aspoň někdo se mě směje. A teď jsme se tak domluvili, teď jsme za to dal 3 kila. Dvě.
Navíc no, Buchyť, co měla no, z matiky, jste nakšla na damu. No, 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 já, no, tak prostě je to, protože má známý rodiče asi. No, no takže... No, ale... takže prostě tam se tyhle ty technické předměty byly jakoby bariérou trošku. No, jo, já myslím, že jsi zlobil, to ne, to tam nebyly jaký kázeňský předměty. Jakože chceš být veterinář a oni řeknou třeba, ty zkouřil za školou, nesmíš být veterinář. Ne, no tak třeba trojka schování to neberou, že? Ne, tyhle ty problémy nebyly, tam to ne. Ty jsi byl jako hodný dítě. Ano. Já jsem četl nějaký rozhovor s tím tatínkem. A tady je pravda, že říkal, že jsi nebyl grázl, že jsi trošku kradl, ale grázl ne. Ale to je v podstatě, já jsem kradl do doby, než v podstatě třeba, než třeba Bára chytla první raketu. Víš co, jenom jako malinko, když jsem byl malinký prostě, tak jenom jsem tak jako, víš, prostě jsem kradl, jakože, jak jsem se to naučil v první třídě, tak hnedka to skončilo. Jo, že nekradl jsem ve velkým, takhle prostě. To je škoda, když už se to jednou naučil, ne? V tom nevydržel. No, ne, tam to bylo komplikovanější, protože vlastně byla krádež nějakého nanuku nebo něco. Byl takzvaně sekec mazec doma. Pak bylo jakoby rezerekce, že jako znovu pokus o krádež lízátka a čokolády. A tam právě mě z toho vyškolila maminka, protože tatínek byl na služební cestě a... Já říkám, když zase, protože já jsem byl hrozně zdatný v tom kradení, že jsem takhle bral tu věc a dělal jsem takže většinou to bylo, no tak to tam zase vrátí a jdeme do ředitelny nebo něco. A maminka mě z toho jako vyškolila z tohohle, že vlastně táta byl pryč a mamka říkala, jsem říkal, mami, prosím tě, hlavně to neříkej taťkovi, víš, že to dopadne špatně. A ona říká, neboj se, Mirečku, neřeknu, ty mu to řekneš sám. A tam jsem věděl, že třetí pokus už je špatně, že tam už by to... Takže vlastně jsem se odnaučil krást velmi záhy. Prostě. Jo, jo, ale polepšil jsi se. No. Dneska jsi slušný chlapec. Já jenom ten zájem o tu bylo by to ti celkem o ty zvířátka vydržel, ne? Ty máš doma kolik zvířátek? No, spoustu. Spoustu. Máme dva. Fenu, psa, mořský akvárium, africký akvárium, krevetárium, tři papoušky, a určitě nějaký pavouky a tak... To se nepočítá. Ne, to se nepočítá. Jak velký akvárium? Tak asi jako takhle. Jako ten tvůj stůl. Je to mořský. 250 litrů. Jasné. No protože tam, jako když prostě ti jako dojdou peníze na cestování, tak je dobrý si to udělat doma, tu cizinu, jakoby. Že mám třeba... A má teplo? Ty narážíš na mý role zase nějaký... Ne, vůbec ne. Já jsem narážel na to, že by Bára mohla jezdit k moři k tobě, jako víš, ale to ne, ušetřila. To není marný, já tam mám květiny, tohle, ale jestli by náhodou, jak mají ty přáteláky s těmi holkami, jestli s mojí holkou třeba by to nebylo jako blbý, třeba. Jo, takhle. Jestli by se to nějak nekřížilo, je tam hodně místnosti a to. No, ale ne, já opravdu, jakože v podstatě to vypadá tak, že mám jako strašně květin doma a ty jsou takhle obložený kolem toho akvária, tak já vždycky takhle přivřu oči a zaplatím si sám sobě třeba 20 za dovolenou a tak tam sedím a... krmím. Kolik máš kytek? Kytek? Teďka jsem hodně zredukoval, takže třeba 120. No. A tam se dá tím bytem nějak procházet, nebo? Tak už akvária. Není už moc znát, kde začíná která místnost. To už jakoby ne, ale dá se tam projít ještě. Jako samozřejmě musíš trošku listí dát. No. Ty jsi říkal, že by si chtěl mít soukromou botanickou zahradu. To bych chtěl strašně. To bych chtěl, no. Jako opravdu a tam by si pro vás. A tak... No, to já bych sem chtěl mít prostě jako, že jak někdo má sen, já nevím, jakýkoliv, že, tak já bych chtěl mít opravdu jako celkem malinký domeček a u něj celkem obrovskou botanickou zahradu, kde by třeba na volno byly ty ptáci a tyhle ty věci. A já bych tam jako seděl v tom zenu a prostě vzal bych si tam známý a bylo by to jako za dobrovolný vstupný třeba v řádově, že jako by bylo nejvyšší by bylo třeba 30 korun. Takže já bych jim říkal dobrovolně a nejvíc 30, jinak ne. A to bych měl třeba na vodu, na ty kytky nebo tak. Ale že by to bylo takový jako hezký. Jo. To tě napadlo v covidu nebo to už ti drží díl? Že já vím, že v covidu jsi začal hodně navštěvovat ty prodejny. Co? Ne, psychiatra smysl. Ne. To budu já možná, ale no. že jsi se stal tvým kutílem velkým, ne? To je pravda, no. To jsi naučil v době covidu prý spoustu věcí praktických pro doma. No já jsem jakoby, si myslím, že jsem byl v tom jako zdatný i předtím, ale tady jsem si to jako nebylo zbytí si to jako vybrousit trošku, ty schopnosti. Třeba?
Třeba spárování, rozebírání mol na orlíku nebo zámkový dlažby třeba, nebo takhle. Tak to je pro domácnost praktický. No, ty spáry třeba, jo? No, to je. Nemusíš mít koupelně zámkovou dlažbu, to zase blbost, jo? Ale, nebo proč by si dával molo jako do bytu, jo? Ale jako to, fůru věcí jsem tak jako, počítal jsem, že jsem dělal třeba 13 nějakých různých jako brigád, jako tohodle toho typu. Jo, jo, jo. No, no. Takže ty se hodíš na doma. Já jsem se někdy dočetl, že tvoje nejhorší vlastnost je hysterie. Začínám leco skápat. No. No. Po tatínkovi? No, to ne, jasně. Já myslím, že tvoje nejhorší vlastnost je taková trošku, co? Obsedantně kompulzivní porucha. A ty máš taky, že když od někud těmi dveřmi vejdeš, tak musíš přijít těmi samými stejně oblečený ve stejném spodním prádle? Nemám to úplně, že by to muselo být, jako že bych kvůli tomu, že jdu hrát divadlo, musel dva týdny předtím jíst stejné jídlo, to nemám. Ale jakoby mám... No, to je vidět na tom hraní potom, jo? No, no. Aha, dobře. No, ale mám třeba tohle přesně jak říkáš, že když jakoby, jako odejdu někudy a mám se tam vrátit, tak mě moc nejde přijít jiným chodem, musím se vrátit tím samým. Což je někdy, vysvětlím ti to, někdy to je komplikovaný, protože logicky ta cesta druhou stranou je třeba daleko kratší, ale to mě vůbec nezajímá. Mě vevnitř, mě. Jo, jako bys to chápal. Blbý to je, ovšem, když jsi třeba malý dítě a teďka jakoby... už bys měl odejít třeba z té školky, že přijou rodiče si pro tebe, ale nějaký blbec tě přemluvil, že pojď se točit na koloteči. No a ty pak musíš zpátky, že? Takže děti už byly doma a já. A takhle jsem to měl napočítaný. Takže jsem vytočit. To, co vytočit se to, co jsem se natočil, jsem se musel vytočit zpátky. Takže ty si počítal 1, 2, 3, 4. A někdy, a oni pak už věděli haranti, že jo, zlí, a říkají, pojď na kolotoč. A já. Ty mě zase 60krát natočíš a já se musím vytáčet. No ne, oni tě roztočili, ty jsi nemohl z toho vypadnout a ty jenom dělal. A pak jsem si dělal. A nikdo tě netočil, musel z toho obejít a takhle. Takže takhle. Ale já už se... Psychicky dobrý vlastně dneska. Ale já ti přísahám, že už nechodím na kolotoče, protože já na to nemám čas. Prostě. A to třeba dívka moje říká, pojď na Matějskou. A ne. Nemůžeme. Nebo potom ty majitele, že jo, žádat, aby tě to pustili pospátku. No, to je strašně. Navíc bude to drahý. Strašně drahý. Ty jsi říkal, to je tvoje dívka, to mě připomnělo, ty tady už jednou byl, tehdy s manželkou, dnes už s manželkou. To je pravda, no. A proto jsem si právě říkal, že jestli tady je moje dívka, že bych už jako bych omezil ty návštěvy u tebe tady. Si to jako spočívá... Chceš mi říct, že vždycky po návštěvě u mě se rozvádíš? Ne, ale když si mě sem zveš, tak mám většinou jinou holku, takže bych už to nechal takhle, jak to je, a už bych to ne, jako... Jo, takhle, že bys nechtěl přijít z třetí, teda jako z další. No. Ty tady máš někde dneska? Jo, je tady, no. Mám jít říct, ať jde sem? No a šla by? No tak... Takhle, když ty řekneš? Ne, tak já můžu poprosit, ona může stejným vchodem a může odejít jinudy, ona asi nemá problém vůbec. Takže jako by... No, tak to... Ale když to bude blbý, tak ji pošlem někudy zase pryč. Ne, tak to vystřihneme. To nevystřihneme, prostě. No, tohle. Tak má, ať jde. No, jasně. Tak pojď. To si doma vysvětlíme. Tak, počkej, teď já ti asi nějak pomůžu, ne? Dobrý, děkuji. Tak, všim si, ahoj. Ahoj. Tam všiml jsi, že z nás tří já jsem nejmenší, že jo? To jsi... Dělaj ty bote. Tak já si sednu. No, ale role máš hezký. Tak, a teď už je to vaše. Jsem zvědavý. Já nebudu teda tak vtipná se jak mír. Ne, to může přijít samo o ně. Ale fakt je, že mě zaujalo nedávno, že jsem vás viděl oba v televizi. Jo. Můžeme připomenout, možná jste viděli taky, kdo neviděl, takovou jenom kratičká ukázka. Počkej, tak to se takhle odkloní. Ten protipár třeba bude mít daleko větší problém s náma, než mě s nima. Opravdu výjimečná výměna. Bydlíme ve starém prasečáku, vyrábíme hroby. Tohle mě přijde fajn, rovníku a žena. Mě strašně zajímá, kdo je tvůj partner. Jaromír Nosek, účastníci zájezdu, ten teplej. Děkuju. Mám děti, mají jenom čivou. Už se těším na tu svoji holku, no, už bych chtěl, aby tady byla. A to vás k tomu přimělo co? Jít si měnit manželky, tak jak dlouho jste spolu? No aby lidi věděli, že nejsem teplej, jak si všiml. Jo, takhle. Se to podařilo konečně.
Ne, nás k tomu, hele, takhle, jako, teď, jako bez humoru, mě k tomu přivedlo to, že já jsem viděl jakýsi, když byl ten covid, tak jsem viděl jakýsi pořad, kde byl Igor Chmela, kde u někoho vyprávěl o tom, jak ty herci, že prostě třeba, že začali jsme být pro národ jako takový nepotřebný a zbytečný, ano. A že vlastně tohle se tak to tam jako obhajoval a potím takhle běželo dole, táhněte klopatě, víš, nebo... Už jsem jednoho viděl, jak to dělá. Ten koukal. Víš, a tohle... A já jsem, jakoby, jsem chtěl jako trošku zdistribuovat, že, nebo tam o tom mluvit, jako použít to, aby se tam dalo mluvit o tom, že děláš i jako jiný třeba práce, že se toho jako nebojíme. Akorát oni to se natočilo v květnu a vysílali to teďka v březnu. No, tak... tak jako... Ty jsi vlastně chtěl dělat osvětu. No, trošku osvětu. A taky, že aby Zuzanka třeba zkusila takovou úplně záhadnou věc pro mě dneska. 10 dnů být bez telefonu a takovýhle prostě záhadný věci, no. Jasně. Jak to šlo? Bez toho telefonu to šlo dobře. Jenomže on si neuvědomil, že mi tam dali 4 děti a slepičky. To a... si uvědomil perfektně nahoru. Ty jsi seděl doma, já víš? Já si sednu tadyhle teďka. Jo, možná radši. Jo. A jak jste si to užili? Míra určitě skvěle. No a ty? Ne, tak jako já můžu říct, že díky bohu, co se týká celého toho pořadu, tak jsem chytla docela dobrou rodinu. Jo. Ale, má to to ale. Jo. Jako tak nejsem zvyklá, že jo, protože jsem bezdětná, dostala jsem prostě 3 z toho malé děti, jednu dospělou, nebo starší dceru, tak to bylo dobrý, ale prostě od rána do večera jsem prostě poznala úplně něco jiného a jakože... Bylo to fakt jako šílený, protože jsem se fakt jako nezastavila, že obdivuju teda matky třeba 4, 5, 6 dětí a to jakože perfektní. Utvrdila jsem se, že chci 1, 2 maximálně a dobrý. Stačí. Tak jo, tak... A rozhodně nechci slepice. Jo. Vajíčko jako vajíčko. Jako, a ty neplánuješ botanický zahradě? Ne, slepičky nebudou. Ne. Slepičky ne, a děcka tam můžou pobíhat. Ty tam můžou. To je od tebe tolerantní, to je hezký. Pardon, a ty děláš co? Já pracuji na pražském letišti, jo. Na bezpečnostní kontrole. A jsem tam teda maximálně spokojená, takže super. Ty co obnáší bezpečnostní kontrola tvoje práce tam? Tak třeba, když jste se seznámili, když pašoval drogy nějaký. Jo. Ne, mě to zaujalo, já jsem to nevěděla. Kristýnko, že jsem pašoval drogy? Ne. Ne, takhle ne. Nebo tak v čem to spočívá, tak nebo... Ale jako vlastně i v tom. Jsem nevěděla, že máš tak přísný vůbec zaměstnání, pardon. No. Ne, jako mám, no. Ne, jako to někdy... přísný, se dozvíš, co si myslíš, Míro. Tak teď jsem přísná. V čem to teda spočívá? Ne, tak jasně, samozřejmě, že tak... Co se týká drogy, a tak musím dbát na tu bezpečnost, aby se nedostal do letadla někdo. Třeba s nějakým zakázaným předmětem, jako je třeba výbušnina, nebo zbraň, nebo takhle, co by mohlo napáchat nějakou paseku, že jo, ve vzduchu. O tom jsem myslel, že tam jsou ty rámy. A já. Rámy a ty. A já, rámy a já, a rengeny a plno mojich kolegů. Že když se podíváš na někoho, říkáš, pašerák evidentní? Hele, tak ono se to jako nezdá, jako, ale když už do toho zapadnete, tak jako hodně poznáte ty lidi, jako... Já nevím, jestli to jako můžu říkat. Nemůžeš, můžeš dokonce tady otypovat, já si myslím, že lecdo tady... Pouknu. Ne, tak jako to se hodně pozná na tom člověku, jak se třeba potí, nebo jo. Jak se s váma je, tak komunikuje. Tak kdo co má? A to je něco jiného, to jsou ty světla třeba, jakože. Ne, nevím, mluví se tak, jinak. Tady paní, co myslím, že má u sebe? Ta bude určitě hodná. To určitě, mě zajímá, jestli je čistá. No, tak to bych si ověřila. Jak? Tam máme takové různé jako vychytávky a různé mašiny, které nám docela poradí. Jako jestli něco nevezeme, jo? Ano, dá se to tak říct. A ty mi potom řekneš, ty ne? Ty seš no, pak si tě právě vezmu bokem a řeknu, že ty nikam nepoletíš. Nebo může se to stát, ježišmarja, v tom krajním případě. A stalo se vám to? No, bohužel, jako jo, no. Takhle kolikrát denně? Hele, teďka nelítají ruský loty, takže je to docela dobrý. Tak nějak je to... Takže těch výbušní nemí. Spíš něčeho jiného, nevím, tak různě, jako no, nebudu to úplně. A když teda někoho tam chytnete s těma dovolenýma látkama, kde to potom končí? Tak my už se to pak nestaráme, předáme to celníkům jo, takhle, a... Takže mejdany nejsou doma? Pak už ne, no. Mejdany nebo my ne, no, my všechno odevzdáváme. Řádně a... Myslím tě, ale jste se potkali na letišti, nebo kde? Ne, my určitě ne. My jsme se potkali úplně tak náhodou. Nemusel zrovna pašovat jako při tvý směně, ale jenom jako jestli... Ne, potkali jsme se náhodou v divadle, no v Bobby centru, jako v Brně a
Šla jsem se tak jako náhodně pát na muzikál. Darovala jsem kamarádce dva lístky, měla jít s partnerem, ta s manželem. A volá mi ubrečená asi 3 dny předem, že partner si udělal na fotbalovém tréninku něco s kolenem a že teda, že musí mít s ní. A já, ježišimaria, říkám, já už to uvidím po třetí, říkám, a tak co bych pro tebe neudělala, říkám, tak se aspoň opijem, když už nic. No a... tak musela jsem zatím něco vidět, že jo. Co to bylo za muzikál? Mídlový princ, mimo jiné doporučuju, perfektně jsem se nasmála, líbilo se mi to. Po třetí. Když jste se opila, tak to bylo dobrý už. Jo, tak já jsem bála slavit ty narozeniny hlavně. No jasně. Ale on tam byl poprvé, já jsem vždycky viděla tu alternaci, takže... A on tam tak čudlikoval na tom jevišti nějak a... Míro, upadře si kolik věd. Ne, tam toho mám hodně, ale hraju teplýho zase. No právě. A já ho fakt jako neznala, protože já moc nemusím české a slovenské jako seriály a filmy, takže... A já říkám, tak bouchám do té kámošky a říkám, hele, podívej se tam na toho, co tam čudlikuje, kam. Ten se mi jako docela líbí. A já říkám, ale hraje teplýho, myslíš, že je teplej? A kamarádka mi říká, hele, ty nevíš, že to je? A já, nevím, no. Prdy, to je ten z ohnivýho kuřete. A já, vůbec nevím, o čem mluvíš, ohnivý kuře. A já říkám, no to co, tak jsem pak jenom napsala kamarádovi, jakože kdo to je, co to co. Pak nějak slovo dalo slovo, pak už jsem zapomněla, protože už jsem si dala asi 5. nebo 6. panáka s kamarádkou. Tak vlastně skončilo představení, nějak jsme odcházeli a tak jsme na sebe nějak narazili. Jako ty jsi trošku motala a vrazila si do něj. No ne, protože já, jak už jsem měla jako trošku jakože náladičku, tak kamarádka se stydila a že se s ním chce vyfotit a počkej, všechno zařídím. No, jak jsem za ním vlítla. Kamarádce nevadil, že je teplé, jako normálně ty to věci. No, ona mi právě říkala, že není. Že není. Mhm. Jo, tak jsem za ním vlítla a on, jo, tak pojďte, já se s váma teda taky vyfotím. A já, o, tak když jo, teda taky se mnou. No a tak se mě naklonila, říká mi, slečno, asi byste měla vědět, že nejsem teplej. A jo. To je první informace, kterou ti osobně řekl. Pošeptal do ouška. Já už musím tohle to říkat. Hele, Míro, to je skvělá balící věta, ale... Ne, já to říkám už i mámě, tyjo, protože to prostě... No a tak to nějak jako začalo celý a... Moment, to tě přesvědčilo. No ne, protože on ještě teda, jako kdo to nevěděl, tak on tam na konci pak má takové, jak se jde každý jako uklánět a tohle, tak on nám jako dal jasně najevo, jako že je zadaný, tak hodil tam tu svoji jako teplou piruetku a ukázal jako na prstínek a já, no a co, tak že nejste teplej, ale tak snad jste jako ženatej, jste nám ukázal a on, ne, počkat, to taky tak jako úplně není, jak to vypadá. A já, aha, tak mě to lehce začalo zajímat, že jo, protože přece se mi v tom jevišti líbil. No ale pak se na něho schrnulo plno faninek, všichni se s ním začali fotit a já, hele, tak na tohle nemám čas, já jdu vedle do hospody ještě na panáka a na pivo. Říkám, když budeš chtít, tak víš, kde jsem. No tak došel. Tak tady sedím, no. Ty jsi ještě poznala po těch panácích? A to bylo předevčírem, jo? Tohle to. Jo, to je asi 4,5 let zpátky. A teda přišel do hospody a dobře. A přišel. Jo. No, takhle první tak na mě divně kouká a říká, hele, já furt nevím. A já, jo, tak já jsem si sundala brýle, protože ještě nosím brýle, a on mi říká, ježiš, tak už vím. A já, jo, tak to je taky dobrý. Říkám, co to má znamenat. A on mi říká, no, ty vypadáš, jak jedna moje bývala. A já, jo, tak super. Říkám, to jsem chtěla slyšet, vy. Ale pak dobrý, pak už jsme teda spolu zůstali. Přemýšlím, která, no, ale... No. Asi se to dá poznat. Mm. A ty to takhle máš, jako že hledáš ty? Jo, jestli sednu na kopírák vždycky. S mladším provedení o něco. No, jasně, tak jasně. Ale jako tak jo, ale tak jsme si zůstali, jsem spokojená. Dobička, ty jsi ale byla, ty byla na Moravě, v Brně, ne? Ve Zlíně. Ve Zlíně? Ve Zlíně jsem žila, ale v Brně jsem byla na to představení. No, jak tě přitáhl do Prahy? Tak my jsme si nějak jako vyměnili číslo. Jsem... No a ona si pak vzala 15 cigelitek a už tam byla. To je pravda. A tebe zaujala hned jako jo? Ty jsi říkal, to je ta pravá. Tak já jsem byl asi tak nějak vykalenej, ne? Trochu nebo něco. Zhrál představení, to znemohna. Takže žádáš bukvici, tak musíš být malinko. Prostě tě Zuzanka zaujala. Zaujala, no. Mám já výstřih taky. No. O tom ani nevím. No, měla jsi tu dřevorubeckou košili na sobě.
jsem pochopil, že i dřevorubecká košile může jako udělat zázraky, no. Když jí nemá na sobě dřevorubec a chybí tam knoflíky. Připomínala kanadskýho dřevorubce, no, že jo, to je jasný. A já, který žehlím rukama obecně, tak prostě, no, takže logicky, no. Jo. A ty jsi byl hned spokojený, ty jsi věděl, že to je ta pravá už konečně, jo? No a pak jsem zjistil, že to je blbost celý, ale už z toho nešlo zase ven, tak prostě... Ne, dobrý, že to je všechno bezvadňácké. Moc se nerozvádějí, Miško. Je to bezvadný, to je bezvadný. A takže pak jsi začali formovat k svému obrazu, jo? Jo, myslíš tohle. No, protože vás Zuzanka zapomněla říct, že já jsem si s tou paní Polákou jakoby úplně nemohl splíst hned, jo? Že to není úplně, že bych hledal stejný typ. Ale no, to fakt nebylo poznat, protože by vyšší měla ty brejle a měla hrozně dlouhý nechty, napletený vlasy a to, tak já jsem potom jako potřeboval to trošku jako udělat z toho člověka. Takže nejdřív jsem jí... Hlavně, že jsem se k ní na začátku líbila. Takže nejdřív jsem jí jakoby... Samozřejmě dal jsem tomu čas, jo, třeba 3 týdny. Nechal jsem jí ještě, ať si to užije, jak vypadá tohle. Myslíš, ty nechte napetrý? No, a to jsem jí nechal, ona dělala tu, a já jsem dělal Ježíši Kriste. No a to, takže jsem potom asi po 3 týdnech v nějaký opilosti jsem jí nejdřív štípačkama uštípal ty nechty. Což jí vadilo, protože říkal... Jako vážně? No. To je jako večírek, no, moravský. Tak jsem toho využil, že jsem jí uštípal nechty. Tam bylo záhadný, že najednou největší problém nebylo, fuj, to mám hnusný ruce, ale bylo, já nemůžu psát na telefonu. Že byla zvyklá psát těma. Potom jsem počkal až jako na prázdniny a jeli jsme na dovolenou a tam jsem právě využil situace, že jsem jí vzal na takovou malinkou jachtičku s kamarádama, z který se nedá utíct a tam, víš, jak je Leatherman, ty kleště takový. No. A víš, že ty jsi asi neměl nikdy napletený vlasy, ale pravděpodobně asi na nic se nechystáš. Tak ne, dá keratinem, dámy vědí. Tak tam jsem namáčel do horký vody ty kleště a tavil jsem ten keratin a strával jsem jí ty vlasy, takže to se mě taky podařilo. To dělal. Jsi jo, já to dělal. Zuzi. Prsa jsme nechali teda a jo. Potom... Tak ty mi teda dovolil si nechat, pak, ty mu nevadili, to pak, je divný. No, je to teda záhada. A pak bylo poslední, ale to už bylo úplně v poslední fázi, že mě to ještě furt přišlo, že to není ono, tak jsem ještě diamantovým pilníkem jsem jí trochu srovnal zuby. Ale jinak už jsem na ní vůbec... Ale není to žádný násilí, ona dělala, nic mi nevadí, takže já jsem byl v pohodě. A pak jsi se probudila. No a krásná už. No pravda. Nádherná. Promiň, Zuzanko. No, počkej, jaký má nechtičky pěkný teďka. Mám zákaz. Jako dřevorubec. A promiň, a ty jsi ho taky nějak takovou začala transformovat? No, začal se mnou víc pít a tak. Takže zase transformoval mě. Ne, to je snad. Ne. Ne, tak... A ty ho nevychováváš nějak jako k obrazu svému trošku? Tohle to už nejde. Ne, já vím, tak můžeš mu nenápadně naznačit, že tvůj kamarád třeba chodí do fitka nebo tak. To se taky jednu dobu snažil. Jo. Tak povyprávěj o té tvý permice, jak měla koupenou a nikdy jsi tam nešla. No, ale měla jsem snáhu. Permici, kurde, říká, já mám permici. A však jsem si ji zaplatila řádně. No, a nikdy nešla. Pro dobrý pocit. Tak co by tam dělala bez nechtů, že jo? Ale máte se rádi, viď? Jako... Jo. Ne, opravdu. Nemám to s ním jednoduché. A jak dlouho jste spolu? No. 4,5 roku. Asi. A jak dlouho spolu budete ještě? No. A do příští návštěvy tam ještě. Já myslím, že si ho pozvete ještě po třetí po dnešku. Nebo Zuzanku už samotnou, počkej. Ne, tak nějakou svatbu? No. Zuzko? To je dobrá otázka. No. Honzo, říkali jsme si, že některý témata... Ještě do nedávna se vymlouval na to, proč jsem neměla zub. No to neměla mandle. Zub ještě neměla, jsem říkala zub. A jedla jsem mandle a vypadl mi zub, jako roztřízčil jsem je, takže... Ale slíbil mi, že až si udělám zub, takže mě požádá teda o ruku. Nevím, už mám zub asi měsíc a půl a furt nějakou... Ale kejve se. Ne, já... To není pravda. No, nevím, tak dobře, tak ta svatba asi není úplně nezbytně nutná, ale ty často hovoříš o tom, že bys toužil po dětech. Yeah. No, co je? No jo. No a ježiš, na to makám, tak... Snažíme se. Boba. To je dobře, že boba. Tak mám na to makat někde na nějakých melouchách?
No to nemůžeš, ty přece jedeš věrnostní programy. Tak samozřejmě, já mám věrnostní program. To jsi hlásil na začátku, že ty jedeš ve věrnostní. Ale to já mám věrnostní program, ano. Jo, jak to vypadá? No to je, že když s někým chodíš, tak nechodíš s nikým jiným najednou. Ani jako ambulantně nedocházíš nikam. Co je? Je dobrý, že perfektně to říkáš. To je pravda? Mm-hmm. Ty jsi si jistá, že ještě chceš ten tu žáru z vodku? Ale jo. Jo. Ještě si pak rozmyslím, co řeknu. Jo, tak dobře. Ne, jo. Tak já bych chtěla být jednou, tak on to má jinak, že jo, protože on už jednou jako ženatý byl, ale já jsem tu svatbu nezažila, takže bych jako jednou chtěla být v těch bílých šatech a zažila. Jo, máš nějakou představu, kde by to mělo být a tak? Jako jo, vlastně, no. Jen tak v hrubých rysech, kdybys to načrtla. Ty kecáš, když to víš. Se ti to každý týden mění, já nevím, jak je to teď. Je to od začátku to samý. No a dneska teda k dnešnímu dní to vypadá jak? K dnešnímu dní je to stejně, jak to bylo vždycky. Já bych to chtěla na hluboký. Já to nevím. Na hluboký. Na hluboký bys to chtěla. Co lžeš? Co se divíš, když to víš, Míro? Nebo tam někde v okolí, tam se mi líbí. Tak já jdu dělat zase ty dlažby, nebo prostě... Nepotřebujete tady něco? A tak jako samozřejmě po celé České republice je mnoho krásných míst. Taky by mi nevadilo, protože jelikož jsem z Moravy, tak udělat to spíš někde u nás, jako, takže to bych oželela i hlubokou. Jo. Tak ono teď kubé léto, že jo, to se nabízí, bezký počasí. Jo. Frgále, tohle, slivovička. Tam to bude jaký příjemný. A to dodáte ale vy, ne? Samozřejmě. Postaráme se o to. Míra, stačí, když přijde s prstínkem, poklekne. A s hlubokou. A s hlubokou poklonou. Ovřeji. A jo. No, tak je to vidíte. Já přemýšlím, kdy si tě pozvu, vždycky, když ten host tady pomalu končíme rozhovor, přemýšlím, kdy si ho pozvu příště znova, tak si tak říkám, kdy. Tak se asi cinkneme, jak příští týden. A to už bude jako snubní brzdy. Ne, tak slyšet. To já nevím, jestli to bude, jak to dopadne. O tom dneska asi budeme dlouho povídat ještě. Jo? Tak já vám popřeju krásnou dlouhou debatu. Díky moc. Zuzana Staníková a Jaromír Nosek. Jaromír Nosek, Zuzana Staníková, Kristýna Frejová, Ester Pavlů a Barbora Krejčíková. Zuzana Staníková, Jaromír Nosek, Barbora Krejčíková, Ester Pavlů a Kristýna Frejová.